kdybych já třeba měla nějaký finanční obnos, který bych chtěla investovat, co byste mi doporučil? Já bych vám především doporučil investovat pravidelně, jo. Protože vy nikdy nevíte, za kterou, jestli naskakujete za tu dobrou nebo špatnou cenu. A prostě má smysl investovat v několika krocích, tak aby se to časové ovlivnění, prostě teď je ten trh nahoře, vy nakupujete draho, nebo teď je ten trh dole, aby se to nějakým způsobem vyrovnalo, protože vy nejste spekulant, vy v reálu nebudete vědět, jestli je trh nahoře nebo dole. A oni to často nevědí ani ty spekulanti, ale my už vůbec. Takže ideální je investovat pravidelně, jo. Ideálnější je prostě si říct, tak teď už mám těch několik platů, na tom účtu, ze kterého se můžu kdykoliv utáhnout. A teď bych teda jako začal se dívat na to investování jako něco dlouhodobého, který za delší dobu zjistím, že najednou tam mám majetek, který s tím, co mě vynesl, s tím, co jsem tam dal, mě může splnit nějaký cíl. A já vždycky říkám, že investování je tak jako na těch 5 let a do těch 5 let je to má být spíš spoření nebo spekulovost. Takže když se bavíme o té jedné částce, tak já bych jí v první řadě třeba investoval v několika krocích. Uh-huh. Když už takhle mám, tak to tam dám třeba každý čtvrtinu do toho fondu třeba. Takže s nějakým finančním poradcem, který... S nějakým finančním poradcem. Ne sama, že tam někde se na burzu přihlásím. Ideálně. Já nevylučuji nic na burzu, teda už vůbec ne, ale vám bych doporučil pak nějaký investiční fondy, ale tam bych to fakt dával třeba jednou za čtvrtinu, abych aspoň to v rámci jednoho roku rozložil. Ale ještě víc bych se zašel poradit. Jo. Například mě napadá, takových situací může mít množství. Jo. Bydlíte v podnájmu, získala jste nějakou jednorázovou finanční částku, která vám umožní se dostat k tomu hypotečnímu úvěru za rozumných podmínek. Takže si nemlátíte zrovna ten podnájem, který může být drahý, že tam teď třeba ta doba není, ale před 2 lety určitě byla. A vy se začínáte dostávat postupně k tomu domů, byť přes tu hypotéku.